No, to je holomek prostě. Já ho natáčím, to bude lepší. Co to máš? Určitě je tradice, no. Vždyť jsou Vánoce. Nalezl. Tady zakreslo, hele, s tím. Jak to odnesl. On je šikovnej. Tady máš svoje. Karku. No to pomáhá. Ne, on se vezme jinej. Když nebude mít svůj, tak se vezme jinej. Ne, zase. No, pak že to zebrala, že? Začíná, jo. No jo, když on už ho načal, tak... Charlie, ty si chrt. Rozbaltej to, to neroztrhá. Mě dostane jakhle papite v igriťáku ještě. Ale Monty, jak s tím zase žene semka dozadu za křeslo. Servou vodárek. Oni se dobou normálně vodárek a jak on se... Ježíš.